Vítejte u dalšího dílu Atletika Live, tentokrát s českou jedničkou na 400 metrů překážek Nikoletou Výchovou. Ahoj všichni, zdravím vás. Nikoleta Jíchová, nadějná 21-letá reprezentantka Dukly, vyhrála na trati 400 metrů překážek poslední dvě mistrovství republiky svým osobním rekordem 55,73 sekund, který zaběhla na začátku června. Jí patří třetí místo českých tabulek. Na mistrovství světa v Eugene se jí bohužel kvalifikovat nepodařilo. Vlastně tvoje hlavní disciplína je teda 400 metrů překážek, jsi u nás teďko česká jednička. A já jsem chtěla jako divákům vlastně skrz tebe přiblížit, co to všechno obnáší, aby si předvedla ten největší, nejlepší výkon v závodě. Tak důležité je říct, že tam je 10 překážek. Je potřeba tam naběhnout tak nějak adekvátně rychle, aby to nebylo ani moc rychlý, ani moc pomalý, aby si to vydržela. Chce to tam mít konkrétní krokový rytmus, já mám třeba 15. A je potřeba koukat, jak fouká, občas fouká moc a musíš ten krokový rytmus změnit, aby si třeba nespadl, nebo aby tam nebyl moc blízko nebo daleko. A krokový rytmus, to je teď myšleno, kolik máš kroků mezi těma překážkama, jo, aby to vlastně diváci mohli pochopit, takže ty máš 15 kroků a občas se to změní třeba na 16, jo? Jo, a občas třeba i na 14 a tak. Ok, tak to už je hodně rychlý. Jo. No každopádně, teď si pro nás produkce připravila takovou jednu speciální věc, tak se na to pojďme podívat. Tak jo. Holky, já řeknu vždycky jméno a vy tipnete fotbalistu a podle toho zařadíte, jestli byste s ním šli na rande nebo ne. Kevin De Bruyne. Ne, to není on, podle mě, není to tenhle? Ano. Je to tenhle? Jo, ten dole. Aha. Já ho vezmu za hlavu a vytáhnu ho. za hlavu. A co s ním teda uděláme? Za mě jako not? Jeden. Stejný, viď? Robert Lewandowski. To je tenhle, ten toho znám. A ten je dobrý. Jo, ten je dobrý. Raheem Sterling. Ježíš, počkat. Jo, to je tenhle. Že jo? A už ho, já se ho pamatuju z prvního dílu. Akorát hele, já bych úplně není můj, ty se nemusela. Ne jo. Ne jo. Schovej mu to. Schovej mu hlavu. Tak co dál? Mohamed Salah. No jako za mě, jako ne no. Za mě to nepůjde. Za mě to taky nepůjde. Jako já, když na to koukám, tak mi se prostě líbí jo můj kluk, mě tady zblbí. Harry Kane. Jako jde to. Má trošku teda má divný uši. Necháme tak, okay. Ho tam, ať nebrečí. Okay. Messi. No, tak tady. Jo, tady. Doufám, že ho dáváme obě rovnou na jedno místo, vidíme kam. Ten je prostě dobrý. Ten je jasný. No, jako mám to stejně, no. Není to úplně. Jakmile někdo mluví španělsky, tak je to prostě dobrý. Ale ty jsi ho dala na not. Já jsem, ale mě se pro nelíbí. Pro mě to bylo tak jednoznačný, ale mě se že... nelíbí. To by se nelíbí. Ne. Ale to je jedno, tak když jsi tady host, tak ho tam teda necháme. Já normálně pro mě to bylo tak jednoznačný, že jsem se tady na Twitch ani nekoukala. No, tak to je docela důležitý. A ty ostatní se ti líbí, jo? Když už tam jsou. Benzema. Jako prostě tady ten tmavý typ to není moje. Mě spíš vadí ten plnovous, jako. Ronaldo. Ten se mi taky nelíbí, jako. Nelíbí? Ale jako, jestli ho chceš, tak si ho vem. Tak to nevím, co by na to řekla Gigi, tak... Hele, tak ho dáme někde tady doprostřed. Teďka aktuálně spíš not. Předtím by klidně byl hot. Neymar. No. Za mě je v pohodě, kdyby se tady odbarvil zrna ty vlasy, tak by to bylo jednoznačnější, ale i tak si myslím, že jako... A má i dobrý rukavice, tak asi jo. Heung-min Son. Já bych řekla... Co myslím? Já, co myslíš? Já nemyslím. Ty ty na nemyslíš. Něj. Mm-mm. Já na něj taky nemyslím. Tak omlouváme se, dáme... Omlouváme se, dáme not. Sem. Mbappé. To je tenhle, ten toho znám. Ten se a jako, ale ten je taky sympatický, takový jako vtipný. Ale jo. Úplně není to můj typ, ale jako je jako sympatiák. Můj taky ne, ale tak vypadá se, když je nějaký charisma a jo. Jak se usmívá. Jo, vypadá sympaticky. Má ruku na srdci, je okej. Okay. A kde pak je ten poslední? Courtois. Aha. No, tak to taky Courtois není můj typ teda.
Prosím tě, tak já nevím, tak ale řekla si vyber, že je to tvůj typ? Hele, jako nevím, tak jsou sympatiáci. Já jsem taky neřekla, že je můj typ, hele, tak se rozhodujeme podle sympatií. Oba máme kluka, obě máme kluka, tak hele, jako ne. Ani jeden nevypadá jako náš kluk. Jakože ne. Tak sorry, tak ne. Trošku fail. Niky, zezadu máš ještě od nás překvapení. A tady je nějaká známá firma. Počkejte, se tady přilepil. Haló. To je docela řízek. Tak co myslíš? Hele, ale vy jste mu normálně ještě víc vyholili tu hlavu, jak jste ho vystřihli. A tohle je tvůj tip, jo? Konečně? To je docela dlouho, no, už. Jo? Co na něj říkáš? Ale vy jste vybrali starou fotku, on už má vousy. Sorry. To je jako chyba v produkci tady. Každopádně jako, ten je hot. A tak dobře. Tak teďko jsme zhodnotili fotbalisty světový, ale teďko bychom se mohli pobavit o tom tvým držkopádu, který jsi nedávno měla a při kterým jsi docela dost sedřela a zranila. Tak bys mohla divákům popsat, jak se tohle vlastně stane. Tady to se může stát, když třeba fouká, nebo když je člověk už hodně unavený z těch překážek. Mně se teda v tom závodě podařilo obojí. Právě jsem to rozběhla docela svěžně a fouká velký protivítr. Trenér mi i říkal, abych šla i jiný krokový rytmus, abych dřív přešla už na 16 kroků. A právě na poslední překážce už jsem byla jako hodně unavená. Hodně unavená. Trenér by řekl, že už mi skočil medvěd na záda. A zároveň jako jsem byla docela daleko a teď jsem si říkala, jako že je lepší asi natáhnout a nějak to tam jako dotáhnout, než zadrobit a vyskočit a pak je většinou ten výkon třeba o vteřinu horší, takže jsem si řekla, že budu mít koule a že to prostě zkusím a bohužel to nevyšlo. No. A jako když jsi spadla, tak jsi ještě právě zvedla a běžela si dál, takže ta bolest a všechno přišlo až po tom adrenalinu, teda až si jako doběhla. Jo, jo, já jsem právě jako spadla, takže jako jsem najednou byla na obou kolenou, tak říkám, ježiš, tak aspoň to doběhnu. Já jsem totiž nevěděla, člověk je úplně zmatený, neví, kde jsou soupeři, tak vždycky má člověk chuť to prostě doběhnout a třeba čeká, že ani nebude poslední, tak to jsem, bohužel jsem teda poslední byla, ale nakonec jsem měla asi ještě 30 bodů do rankingu, tím, že to byl stříbrný meeting, takže nakonec dobrý ještě. No super, tak jsi to zvládla a teďko jsi teda už jako v pohodě a jsi teda v přípravě na mistrovství Evropy v Mnichově. Jo, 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 byli jsme v Nymburce na soustředění a teďka pokračujeme dál. Příští týden mě čeká první závod od té doby. A ještě taková vlastně věc, co se týče celkově překážek, jak krátkých, tak dlouhých, je vlastně to, že člověk několikrát teda spadne jak na tréninku, tak i v závodě docela dost, právě jako třeba ty, tak je taky důležitý asi se jako odhodlat znova a je běžet, aby se z toho pak nebála, nebo jak to děláš ty? Bojíš se potom, že se to stane znova, že se třeba znova rozsekáš? No, na to asi myslet nesmíš, prostě začíná to vlastně tak, že jako vybíháš z bloku de facto naplno a nabíháš prostě naproti překážce a ten strach tam nepatří, jakmile se ten člověk bojí, tak už je to automaticky špatný. To se mi stalo právě třeba na mistrovství republiky v Hodoníně, kde mě to koleno ještě dost bolelo a těch překážek jsem se bála a hned ten závod prostě byl úplně jiný a je to znát, takže člověk se nesmí bát a o to je to zajímavější, že ta trať je tak náročná, jak fyzicky, tak prostě i psychicky. No. A nikdy vlastně nevíš, jak to dopadne, že jo? Kdokoliv hlavní favorit může třeba spadnout. Nebo právě, no. Já už musím říct, že jsem byla několikrát v cíli dost překvapená. I za sebe, i z ostatních. Okay, okay. Takže teďko seš v přípravě teda na mistrovství Evropy a jedeš bomby. Jedu bomby. Dobře, tak budeme držet palce. Děkuji moc, díky. Kdo chodí pozdě na trénink? Chodila furt pozdě. Taky, ty mi vždycky voláš třeba v 10:15. To není pravda. A já si říkám, jak to, že jsi na tréninku? No tak protože mám třeba trénink od 11, že jo. Ale v hale, vždycky jsem se rozkusávala. A když jsi přišla v těch UGG na trénink? Jo, tak to jsem si zapomněla zrovna tenisky. Přijde na trénink volina už, ty vole. Kdo trénuje déle? Jednoznačně. A jo, no. Kdo si víc stěžuje? Počkej, cože? V restauraci já, normálně. Cože?
Jak jako? A na to si stěžuju, ty si stěžuješ na všechno, prosím. Ty si taky poradí, stěžuješ. Které to trvá déle v koupelně? Jo, tak to nevím teda. Jako na asi... soustředění jsme spolu byli už je to dávno. Tak na soustředění se nemalujem, že ne? Hmm. Já bych říkala, že to je tak jako obě. Obě stejně, jsme tam spolu v té koupelně. Kdo si v koupelně zpívá? Ty jsi si zpívala. Ty jsi pořád na té druhé straně. To je pravda, ne? A občas jsme, stalo se, že jsme zpívali spolu. Jo. Kde je větší jedlík? Tyjo, to nevím, no. Já, no já bych řekla, že já teď. Já bych řekla, že já. Tak my chodíme na jídla většinou i spolu, já nevím. No jako jo, ale... No sníme toho hodně, sníme toho hodně. Hodně. Kde je častěji na telefonu? To jsem já. I když teď jsem měla detox týdenní. Jo? Jsi všimla sama. Jsem si všimla, nebyla storíčka, tak byla detox. Kdo si častěji dělá selfiečko? Příšerno. A kdo víc lajkuje na Instagramu? Kdo spíš neumí prohrávat? Kdo by přežil déle na pustém ostrově? Ty si věříš, ty no, ty si myslíš, že si co jako, že běháš vole o 300 metrů víc, ty vole. Jo, a mnohem víc toho vydržím. No, určitě, ty vole. Si povíme potom. Ty vole, ty nemáš hřeben a hned to blbý. Já se nemusím přesat. Ty se nejtěšíš, no. Vidíš, já jsem Vůra v pohodě. Vůra se nejtěším, má dready třeba 14 denní. No, jako a vidíš, jak bych to zvládla na ostrově. No. Kdo se víc bojí pavouků? Mě taky zase tak nevadí, nebo jako... No tak prostě dáme třeba jí. Tak dáme třeba jí, jako. Kdo je větší stydlín? Tak jako... ale já taky nejsem, ale v porovnání s tímhle monstrem, jako. Kdo bývá první na baru? Já čekám. Už máme rundu. A kdo zavírá hospodu? S jejím klukem ještě, to je pravda. A já už chci jít domů. Já chci jít domů a oni mě tam ještě nutějí být. A poslední, kdo je větší mamánek? No tak to rozhodně tak ty. Tak to rozhodně to ty. To by máma balila kufr. To by zase pořád volá, to by pořád volá. Nikolko, Nikolko. Nikolko, ty čočky máš v tom kufru, jo? Tak, takže? Tak a rozlučíme se nějak? Ne, ne, no tam jde. Jaký správce teda, no. Jdeme na tu zmrzlinu, pojďme. Ale kde? Teď už bychom se mohli pustit na jednu věc, co si pro nás připravila produkce, tak pojď. Tak jo. Ne, my prostě někdy třeba chodíme a Valin tak začne si ječet po ulici. Kde je větší barbína? To nejem nikdy. Já se ona si vybírá tortelíny, ty vole, a oni přinesou ty tortelíny a ona je nechce, ne? Pak se dívím, že jsou nejvšichni nasraný. Bylo napsaný domácí těstoviny, ne tortelíny. Nesnáším tortelíny. A byly tam tortelíny normálně napsaný.